Proč právě univerzální frézovací hlavu? Nízká pořizovací cena hlavy i profilových nožů. Velké množství vyměnitelných profilových nožů a nezávislost na broušení. Ahoj, já jsem Honza z IGM a v tomto videu si představíme univerzální frézovací hlavy. Jaké mají využití a jaké jsou jejich výhody? Frézovací hlavy dělíme podle typu posuvu materiálu na manuální a mechanické. Manuální frézovací hlava je určena pro ruční posuv materiálu, kdy je obrobek do řezu posouván obsluhou stroje. Kvůli bezpečnosti je opatřen omezovači, které kopírují tvar profilového nože a omezují úběr materiálu, aby nedošlo k odmrštění obrobku v důsledku rychlého posuvu materiálu do řezu. Mechanické frézovací hlavy jsou určeny pro strojní posuv, tedy při použití podavače materiálu, kde je rychlost posuvu řízená a není možnost zranění při vkládání obrobku. Pojďme si společně ukázat, co všechno umí a jak jednoduše fungují. Univerzální frézovací hlavy jsou vhodné jak pro použití ve spodních frézkách, tak i ve čtyřstranných frézkách nebo CNC agregátech. Jedna univerzální frézovací hlava vám dokáže nahradit desítky frézovacích hlav, které jsou určené pouze pro jeden tvar nebo jeden typ operace. Můžete s ní bez problému frézovat palubky, rámy dvířek, dveří, zubový spoj pro lepení spárovky, madla pro zábradlí, podlahové, stropní nebo zasklívací lišty, spoje na pero a drážku nebo třeba rádiusový profil pro stěny koupacích kádí a spoustu dalších tulhářských výrobků. Pájeným frézovacím hlavám s HSS noži už dávno odzvonilo. V případě otupení musíte pájenou hlavu zaslat do brusírny a čekat s dokončením své práce. Pokud dojde k většímu poškození nebo zlomení zubu, stává se pájená frézovací hlava nepoužitelnou. Výhodou univerzálních frézovacích hlav je jejich víceúčelové použití, jelikož je možné si vybrat z více jak 200 profilových nožů různých profilů a tvarů. Za předpokladu, že si žádný profil nevyberete, nemusíte zoufat. V nabídce máme i blankety, které nejsou vybroušeny a je možné si nechat požadovaný profil vytvořit. Profilové nože a omezovače se vyrábí ve dvou šířkách 40 a 50 mm. Obě šířky lze bez problému upnout do všech univerzálních frézovacích hlav IGM. Hlavy se vyrábí o průměru 100 nebo 120 mm. Je třeba brát v potaz, že je to průměr bez nožů. Při vložení například základního rovného profilu je průměr menší hlavy 115 mm a větší 130 mm. Pokud to váš stroj umožňuje, tak určitě doporučuji tu 120 mm, jelikož je zde větší oborová rychlost a tím i lepší opracování dílce. 100 mm hlava má dva řezné břity. U 120 mm hlavy je možné zvolit dvoubřitou nebo se 4 řeznými břity, kde je kvalita opracování ještě o něco lepší. Tělo frézovací hlavy může být z oceli nebo hliníku. Ocelová hlava je pochopitelně těžší a mechanicky odolnější než hliníková. Vyšší hmotnost zaručí stálé otáčky i při frézování například sukatého dřeva, což může mít pozitivní vliv na kvalitu opracování. Ocelové frézovací hlavy se hodí pro frézky s vyšším výkonem, například 3 kW a více. Hliníkovou hlavu naopak využijete u méně výkonných frézek do 3 kW výkonu. Nízká hmotnost je ideální pro CNC kvůli menší zátěži upínače. Jako příslušenství určitě doporučuji kopírovací kroužky s ložiskem, které využijete pro falcování, případně ořezávání dle šablony. Může se stát, že váš nástroj nemá 30 mm otvor, ale třeba jen 35, 40 nebo 50 mm, ale váš stroj má 30 mm hřídel. V tomto případě pro vás máme řešení, kdy můžete do spodní a horní části hlavy vložit příslušnou redukci. Profilové nože ani omezovače nejsou součástí frézovací hlavy. Je třeba je dokoupit samostatně. Zdali uvažujete o koupi frézovací hlavy, tak do začátku mohu doporučit sadu, kde se nachází frézovací hlava
a nejčastěji používané profily. Teď už víte, podle čeho frézovací hlavu vybírat. Jaký máte zvolit průměr, z jakého materiálu má hlava být a kdy a proč používat hlavu s omezovači. Snad jsem vám sdělil vše potřebné, co vás o frézovacích hlavách zajímalo. Jak jsme se společně přesvědčili, tak jsou univerzální hlavy opravdu neodmyslitelným nástrojem v dílně. Dejte nám vědět do komentářů, co by vás zajímalo příště. Nezapomeňte dát odběr a like na video. Tak s Honzou zase příště. Ahoj!